Ahoj! Ahoj, já vás tam dalšího videa. Dneska tady máme příběh Minecraftu neboli Minecraft 1.19, co všechno bylo přidáno do verzi 1.19. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Tedy on to na začátek. Intro. Bum, bum, bum. Takže začínáme. Takže první, co bylo přidáno do Minecraftu 1.19, začínáme od bloků. Byl přidaný bahno, myslím si, od 1.18 se taky používalo. Myslím si, že to bylo od 1.18, ale v 1.19 to bahno bylo velmi, velmi zvláštní a vzácné. Toto bláto, tedy bahno, když si ho dáme sem, třeba si vemu vodu, velik vody, vemu si hlína, tak když ho položím sem, a ne, to jsem to bylo špatný to. Potřebujete totiž tuhle vodu a uděláte z toho bahno, tedy hlínu, ne bahlínu, prostě bahno. Mad. Tohleto bahno se hlavně používá, nebo bylo poprvé zaznamenáno tady ve vodě, tedy někdy to bylo prostě položený. A prý, že po bahně můžete chodit. Že po bahně můžete asi chodit, nebo nevím přesně. Nevím, co přesně dělá bahno. Ale určitě něco tady je. A pěkně to mám. Že kdybyste normálně šli tady. Ne, počkej, jaký to má účinek? Jaký to blato má účinek, to nevím, ale to bylo asi první, co přidali. Druhá věc, přidali, hledám tady to kořenový, prostě tady tohleto kořenový výhonek, který se dá zasadit, prostě vypadá nějak takhle. A ten kořenový výhonek, že zasadíte, musí kost, já to mám do češtiny, nevím, proč. Že když si dáme tady toto, tak posléze by po chvilce měl vyrůst tento velký strom. By měl vyrůst tento velký strom, tedy se nachází v bažině. Takže třeba když chcete ho zasadit, dáte tady tohleto kořenový výhonek a dáte tady to, tak vám posléze vyroste tady toto. A potom tady máte tady tuhletu sazeninu, to teoreticky jde asi vytěžit. A hlavně zapomeňte, abyste neměli fancy grafik, protože to není dobrý. A co jsem vám chtěl říct, co ještě další přidali? Další, co přidali, bylo šun z tropického dřeva s truhlou. Bylo přidáno mangrovní dřevo. Bylo přidáno mangrovní, něco mangrovního bylo přidáno. Prostě koře. Tady toto bylo přidáno. Různé tady ty věci k tomu. Tak. Bylo ještě k tomu přidáno tlačítko. A tak. Takže první, co přidali, byly další, co přidali, byly loďky, mangrovní dřevo, mangrovní dveře, mangrovní cedulky. Dejte like. Přidali mangrovní tlačítka. Mangrovní tlačítka. Mangrovní, tady tohle dřevo, kořeníkový dřevo. Potom bylo k tomu tady tomu stromu ty listy, takže teoreticky se to počítá. Listy. A poslední byl tento kořenový dřevo.
Tady toto jsou mangrovní věci, teoreticky jich tady nic. Jako... Teoreticky tady byly ty schody a trapdory. Trapdory byly taky. Trapdory taky byly. A je to fakt pěkné, protože z těch trapdorů s tím můžete udělat semafor takový. Já nevím, proč to mám do češtiny. Vlastně si něco vememe, jo, lidi. Něco prostě, co potřebujeme. Třeba tady toto. Takže třeba my tady postavíme nějaký semafor, ale nevím z čeho. Potřebujeme kola. Ne. Ale prostě, já vám to ukážu takhle. Dole je zelená, oranžová, červená. A teoreticky tady toto může sloužit. Já jsem omylem vyhodil trapdory. Potřebuju. Ne. No tady. Tady ty trapdory byly přidaný. Nevím, proč něco vyhazuju. Nevím, co mám s počítačem. Bylo to takhle pěkně a takový semafor. Můžete mít semafor. Takže tady tento semafor se určitě hodí. A tady toto je všeobecně na 19 mangrovní dřevo, protože to je bylo přidáno právě že nový dřevo a to je kořetníkový, což je mangrovní. Ale my jdeme na další věc, co přidali do 1.19. A to se těšte, protože další blok, nebo blok, tady toto, to patří v podstatě k tomu. Já vám všechno tady to ukážu. Vlastně jsem vám to ukazoval, ne, tady to není. Tady máte tady ty kořeny, takové kořeny kořenovníku nebo mangrovníku. Zbahněné kořeny, máte tady dokonce zbahněné kořeny, což bylo hodně efektivní. Protože vlastně je to fakt pěkný. Proč ne? Je to fakt pěkný, no. Ale tady tento blok má jenom jednu tajnou funkci, jednu takovou tajnou funkci, a to je, že do toho můžete dát vodu. Ano, teoreticky, kdybych si dal, tak třeba koukejte, jo. Tady vodu dát nemůžu na nějaké kořeny. Vidíte, kořeny. Ale jo, tady to taky jde, tady to pozor. Pozor, vy můžete dát vodu, já jsem to mylem to. Vy můžete dát vodu do tady tohohle, do tady tohohle už ne. Vy si dávajte na to velký pozor. Ale tady toto, dáte tam vodu, tak to vypadá wow, tak to je fakt pěkný. No, ale co dá přidat do 1.19 je tady toto, ano, vidíte, skalkový, tady toto skalkový senzor, což je tady tento čidlo. Já budu chodit po špičkách. Vlastně tady tímhletím přivoláte Wardna. Počkej. Já nevím, jak se píše ten Warden. Já nevím, jak se píše Warden. Nastavím si nějaký jazyk, úplně random. Takže dáme si angličtinu, abych to pěkně mohl to. Vlastně tady toto je skalk senzor a spam. Já nevím, jak se to píše. Ano, máme to tady. Máme tady Wardna. Ano, máme tady Wardna.
Ale ještě ho nebudu spawnovat, protože k tomu patří ještě další věci. Ale nevím, kde to je. Nevím proč. Bylo přidáno i tento blok. Tady toto. Tento blok. A tady ty liány. Ano, byl přidán i tento blok, kterým toho Wardna vyvoláte. Byl přidán i tento blok. Teoreticky, ať máte představu, jak to podzemí může vypadat. Prostě tak. Ty liánama. Takhle. A tady se třeba spomínám ten a pozor, ono mu tluče srdce. Tady toto je nejsilnější v Minecraftu. Ten nejsilnější v Minecraftu. Třeba se vám můžu. Pozor. Prostě tady toto je nejsilnější mob v Minecraftu, ten nejsilnější mob v Minecraftu momentálně. Silnější než NZT. Hledám další věc. Další věc, co bylo přidání, je tady toto. A s tím další věci. Například tady to. Tady to. Tady to. Stavíme si to tady. Nevím proč. Ale to jsme trochu dodali. Tady toto bylo přidáno den na 19. Tady tyhle ty bloky. Je to, jmenuje se to mud, všechno mud, baked mud, mud brick slab. Prostě. Tak a tady poslední blok. Tady toto všechno bylo přidáno a posléze to tady máme v dnešní na 19. No, a co bude dál? Myslím si, že tady to přidali hodně, tak jestli chcete part 2, tak musím vědět. Jakože mám tady další bloky, které přidali. Mám jich tady hodně. Jo. Něco tady ještě najdeme. Něco tady můžeme najít. Ne, už. No, přidali. Ne, tak to ne. Ale přidali tady tento nezničitelný blok. To nejde, ten nezničitelný blok skoro. To je bedrock. To je takový bedrock. To je, jak bych vám to vysvětlil? Je to nezničitelný blok v Minecraftu skoro. Jedině čím ho vytěžíte. Ano. Lomeno. Ale tady je hodně mobů. Set. Die. Mám tam set day. Ale já potřebuju to. Net. Netherite pickaxe. Ne. Ale ne. Ale ne, už jdou po mně. Už jdou po mně. Tak já vám to ukážu. Je to nezničitelný blok, to se ani. No, teď nevím, jak se to jmenuje. Difficulty. Enchant. Si. Efficiency.
3, efficiency 3 a furt